Ano, já se pokusím panu poslanci Laudátovi odpovědět velmi tak přesně, jak jsem schopen. Já si prostě nepřeju, aby tuto činnost, kterou má stát, a je to činnost vyplácení veřejných peněz v sociálním systému, já si nepřeju, aby tuto činnost dělala nějaká privátní banka a soukromá společnost. Já to pokládám za nevhodné, aby stát takto rozdával tady tyto své veřejné služby. A navíc se to stalo za zády parlamentu, dokonce jsme slyšeli i za zády vlády, protože smlouva, ve které se rozhodovalo o tom, že bude učiněna, že dokonce se bude týkat i celé řady dalších sociálních dávek, možná dokonce všech, když si vezmeme tu formulaci z té smlouvy mezi pojišťovnou podepsanou na jedné straně, tedy pojišťovnou na druhé straně náměstkem Šiškou, tak vlastně tady došlo k tomu, že se rozhodovalo o privatizaci veřejné služby bez parlamentu a dokonce, jak říká premiér, bez vlády a bez vědomí vlády a jejího premiéra. Jako to je podle mě něco, co v civilizované společnosti nelze připustit, a proto dnes chceme, aby ty kroky byly zrušeny. To, že tomu paní ministrině Müllerová, že se tomu vzpírá, je v podstatě dáno tím, že se dostala do složité situace, protože stát na sebe vzal závazky, na které podle mě neměl ze zákona právo si je takto na sebe vzít, a nyní ona se snaží vyhnout tomu, aby těch závazků se veřejně zřekla. Takže to je problém, do které se vláda dostala díky naprosté nedisciplinovanosti svých ministrů a úředníků, za které je odpovědná. Je to prostě problém vlády, stalo se něco, co se podle mě nesmí stát, a vy to nyní nevíte, jak to máte řešit. To je celé. Děkuji. A teď již...